A tady mám ještě jedno Včko. Kdybyste chtěli, tak někdy budeme otevírat balíček, tak otevřete, tak nám napište do komentáře a můžeme se ho rozbalit. Tady máme potom takového Včko Pikachua, ten je silný. To vás nemusí zajímat. Tady mám nějaké energitky a tam ještě jednoho. A to bylo pro dnešek všechno, takže já vám napište mi, pokud byste ještě chtěli někdy tady ukázat to album. Mám ještě 2, ještě mám box velký a dávejte lajky a odběry.